Takže čau análníci, já vás vítám u druhého videa ze hry Minecraft na Gilovo serveru, kde paříme Direwolf 20 ve verzi 1.7. Tak, jak jsem řekl od minule, jsem stále tam, kde jsem skončil, jsem spadnul a řekl jsem, že to tady vykopu, tak už jsem začal kopat. Tady jsem si udělal takovou místnůstku, kde zatím přebejvám. To trošku fodím do toho mikrofonu. Tak kde přebejvám? Vyrobil jsem si tady kvarc grindstone, kde jsem si rozemlel trochu železa, abych měl na krumpáč, protože kamenným krumpáčem mi nešli kopat, myslím, tuším, že to byl buď silver, anebo ten kde ho mám? Já myslím, že to byl silver. A nebo ten lead. Nevím, silver nebo lead mi nešlo kopat kamenným krumpáčem. Takže dneska budeme pokračovat v branchmineu. No, branchmineu. Půjdeme. Ještě si uděláme tady jeden pickaxe. Tady se vezmeme cobblestone nastavení. A. Já jsem chtěl pickaxe, to jsou 3. A 3 na belík. Rozemelem si to. Grindstoneu. Tak, dostal jsem koment od Giola, že jsem si nevšiml, že tam měl někde dočasné bydliště, tam jak jsem říkal, jak chyběly ty stromy, ale tak to. A prý tam někde spadnul meteorit. To jsme si taky nevšimli, ale to je jedno. Ale já jsem vlastně potřeboval jenom 3 jsem tam mohl chodit, no to je jedno. Pak to vysmahneme. Dáme to vypálit. Jo, co jsem si udělal, tak jsou tyhle ty boxy. A wrench. Ty potom vlastně budu, až se budu stěhovat, tak jenom takhle vemu, naházím do toho věci a jdu. Přijdu, položím a mám vlastně čestku. To je vlastně česka, kterou můžu přenášet. Tak, si uděláme pickaxe první. Pojď. Tak ještě jeden pickaxe. Tak to hodíme sem. Tady už jsem říkám, byl jsem těžit. Takže něco málo už jsem natěžil. Do začátku. Ne. Tohle to zpátky, ať máme co pod nohy. A ještě uděláme ten belík a vyrazíme na cestu. Ty mi štvou ty zombíci, zkusíme vypnout. Options, music. Hle, hostile creatures, že by to bylo ono. Počasí trošku ještě slumím. Tak. Tak, belík máme, že jinak načepujeme vodu. Kdybyste slyšeli zase nějaký zvuky ze zádu, jak je to malá. Ježišmarja, hele, tady ho, zombíka. Jsem ho schodil. Vypadá to, že... Je, schodil, ježišmarja, po nich... Kde se to vyrojilo? Šmarja. Ze zhora to vyskákalo. Hajzlové. Bože, tak se vyspíme. Jestli to teďka půjde. Nejde, no. Ale ty mi dali. Ty brjo. Tak ten, teď jsem se lek, až mi změk. Tak to jsem nechtěl. Ty ve těch tady je.
Uvidíme, jestli to půjde už. Ano. A stejně mi to bude předplatný v té jeskyni, protože oni tam budou a budou na mě čekat. Gang zombíků. Já si udělám ještě asi meč. Udělám si meč, protože se bojím. Bojím. Ten kamarád mi za chvíli dojde. Tak jsem mohl udělat i brnění, no, ale prdím na něj. Než tak chcípnu, no. Já mám na to štěstí, na ty smrti. Tak pojď. Šupi to presto, jedeme, ať můžeme kopat. Tak, meč mám. Tak a můžeme se vydat na kopačku. Určitě někde zase spadnu. Při mý smůle. Se vždycky někde udělám schody a pak nevím kde. A pak... A tak. Vypadni. Tak kolik oni mají srdíček, ty, tohle normální. Ty vole. Mám skokanský můstek, šup. Tak zkusím vzít železný meč na ně, jestli to bude lepší. Já meču jak steklej, ty vole, se to laguje, nebo co? My jsou nějaký veliký ty zombíci, je to normální. Já jsem takový malej, nebo se mi to zdá? Tu vodu jsem chtěl nabrat, no. Půjde to. A na té straně jsem byl už, tak já se teďka vydám na tuhle stranu. Pokud se tam teda nějak dostanu. Musím si nabrat vodu. Abych měl na lávu, když tak. Máme železo. Vykopneme. Já se teď omlouvám, že nemluvím, já jsem zabraný do toho, abych se dostal nahoru, tak to se mi splnilo, teď můžu dolů. Tak a jdeme na to kopání a ten branch. Ale v jednou ferdu. A tady vypadá, že to končí, nebo se mi to zdá. Uvidíme. Tin, taky bereme tin, hodně potřebný. Máme taky rubínky.
Tamhle vidím železné kopr. Musím si dávat pozor na ty monstra. A Yellorium. Yellorite. Ten je hodně potřebný potom na výdobu toho big reaktoru. Tohle Applied Energetics. Applied Energetics bude pěkně složitý. Si teda myslím. Pro mě. Pro hlupáka. Ne, koukal jsem na to a snad to půjde. Kopr. Tamhle asi aluminium. Nechtěli, bo jsme pak prta da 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 da. Tak se asi na ten kopr nebo železo nebo co to je vyprdnu. Tak, takhle po těch stěnách líst nebudu. Takže já tam zbalím svých 5 švestek a vyrazíme dál. Nebo to ještě můžeme vzít tady rychle. Podívat se. Uhlí, ještě nakopu tady trošku uhlíčka. Ať máme co dávat do pece. Nějaký uhlí, říkám, no tady jsem to proběh. Snažil jsem se, neříkám úplně všechno, neberu úplně všechny materiály. Zatím jenom železo. A takový. Teď jsem si vzal ty rubíny, že si třeba vyrobím z toho krumpáč ještě. Kolik jich mám? 2. Krumpáč ne, jedině meč. Půjdeme se podívat dál, třeba najdem toho Giola, kde se usídlil. Jo, tady jsem to prolejzal různě. A skeleton, tamhle jsou doly. Ale tam se teď nevydám, protože nemám brnění, nemám nic. Vylezu nahoru, zbalím saky paky a jdem se podívat dál po mapě. Ale tady jsem přehlídl železo. Tady nenechám, to tady nenechám. Jumpáme nahoru. Jsou ty schody. Nevím. Tak, mě tady vyrušila manželka, se omlouvám za malý střížeček. Tak, kde máme ten byt? Ještě vejš, jo? To naše 1+0. Tak, tady. A jak jsem říkal, to všechno nafrkám do toho, do těch beden. Nafrkáme všechno do beden. Postel tu si necháme u sebe. Když tak budeme spinkat, ještě tady mám pec.
a crafting station. Frkneme frk, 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 frk. Tady si vezmeme meč a pickaxe. Tak jdeme na průzkum. Jdeme na průzkum. Tak. Začíná být mal. Tak to bude průzkum jako stehno. Tohle to vybombardujem. Dáme postel a jdeme chrápat. Tamhle vidím creepera nebo co to je. Tak a kudy my jsme šli? Podíváme na mapku. Hele, vesnice, vesnice, ta určitě bude vyrabovaná. Když se otočím a půjdu tam, tak jdu do vesnice. Jestli tam byl Giol, tak ta bude vyrabovaná. Co, Giole? Teď se určitě směješ, viď? A říkáš si, tam už jsem byl. Ale třeba ne, uvidíme. Hned si nabereme mrkve, jestli tady budou mít. Maj. Že by tady Giol nebyl. A rovnou se podíváme, jestli tady mají tu Tinker's Pets. A vezmeme si věci na, tu Tinker's Pets. Hele, rovnou tady mají gravel. Koprovej. Taky berem. Podkupím jim základy. To je mrkev, ještě by to chtělo obilí, teda obilí bramboru třeba. Hm, tak tohle je nějaký nedogenerovaný, ne? Česka, něco tady je, jú, taumonomiko, mám tady nějaký alument. Alumentum. Tohle určitě berem. Flašku jim tady necháme. Do začátku si určitě vezmeme glowstone. Tady jim půjdeme počorovat pod ten kaudron, ale ten se vezmeme taky. Když už rabovat, tak pořádně. Vy nadávat nebudete, co, kluci? Knihovny vybereme někde. Pak máme na enchant. Ty vole, ten gravel tady. Tady se schovávají kluci. Co tady máte? Silverbridge polen, co to je? Jedno, ale berem všechno, berem všechno. Tohle taky nevím co je, my vytáhneme ty čestky. Nafrkáme to tam, co půjde. Pokračujeme dál v rabování. V samoobsluze. A už jsme byli. Nic není, tady to je taková novinka. Oni tady mají takovou stanici. Mají tady nějaký kalhoty, ty si vemem, koleje určitě vemem. Uhlí vemem. Vezmu si tady ty stroje. No, stroje. Rolling machine. A motor. Nebrát nebudu. Ještě by to chtělo kovárnu najít. Jsou knihovny. A hele, to je ono, o čem jsem já mluvil. Že mi to ušetří spoustu práce. Nebo práce materiálu.
tyhle ty pece, které tady oni mají postavený. A oni ještě moc hekají, zkusím je stlumit. Co by to mohlo být? Friendly creatures. Tak. Tak. Už to není tak hrozný. Koukám, knížek bude ale taky hodně. Mají tady dvě, takže vyberu obě dvě. Tak ještě ten sporek vykopeme. Jak oni má těma dveřma, jim ty dveře rozbiju. Asi. Opět se mi laguje. Fraps. Tak šup. 1 FPS, 3 FPS. Budu se nějak pořešit tohle. Kdybyste někdo věděl o nějakým jiným programu než je Fraps na natáčení, byl bych velice rád, kdybyste mi někdo poradil. Tak. A opravdu mi sedete s těma dveřma. Máte hovno. Ale furt tady budete s nima mlátit jak ocasové. Ne, tak jdu mlátit s druhýma. Bože můj. A tady vezmeme pár knížek. Ještě vybereme tamhle ty knížky. Tak ale nenašel jsem tu kovárnu. Nenašel jsem kovárnu, jak to ještě oběhnu, co nám skočil do živého písku. Jsem slepý, já nebo ji tady nemají. Kovárnu nebo nemají kovárnu. No tak asi nemají. Tak prdíme to, jdeme dál. Kudy mi to vemem? Tamhle je meteorit. Vezmem to na tu poušť. Asi jo. Tak buď to sem kovárnu přehlíd, nebo ji tu nemají. Ale my musíme pokračovat dál, aby jsme dneska prozkoumali něco. Zase moře. Já si smažu ještě ten waypoint. Říkej mi, že to tady končí zase.
Jinak hraju zase se Soartexem, s texturákem. Opět se mi hryžou FPS. Chtěl by to najít tu kitku, jak se z ní dělá ten Blaze Powder. Nebo Blaze Powder, ten plamínek se dělá z Blaze Rodu. Aha, hele. Jo, tak možná proto se mi to laguje, protože velký strom je tu. A tady už se mi to pomalu začíná líbit, protože tady je poušť. A uvidím, jestli tady nebude končit náhodou, no. Jedno, my si vyndáme rychle postel. Vychrápem se. Tak mečisko do ruky. A je to prozkoumáme. Ale rubberwood, bychom potřebovali sapling aspoň, kdybychom tady náhodou nebydleli, pak už jsme ho nemohli najít. Ale to je ten blbý rubberwood. A to je jedno. Šup nějaký sapling. Tady. Jeden stačí zatím. Pokračujeme dál. Mě zajímá, jestli jdeme směrem ke Geolovi nebo od Geola. Pak uvidíme, až se sejdeme. Až se sejdeme v mulťáku. Opět se mi to laguje. Buguje. Gravel, ten tady nenecháme. Nějaká jeskyňka. Nejen tak nakouknem do jeskyňky. Tady je jeorit. Já si ty kameny naházel do té čestky určitě, to musíme vykopat nahoru. Když už jsme tady, tak rovnou tamhle vezmeme ten kopr. Chtělo by to nějakého notopéra zabít, aby jsme mohli lítat. Radši někde bude meteorit, si myslím, protože tady je Skystone. Abych řekl, že tohle to je asi meteorit, malinký. Nebo ne? Ne, tady je. Ale do toho se dá dostat, myslím, jenom obsidiánovým. Teda obsidiánovým. Diamantovým krumpáčem. Tak kam my půjdeme dál? Půjdeme tudy. Po zelený, jak se říká. Nějaká další poušť. Ta savana, nebo co to je?
Tak se mi to nechce načíst. Už. Tam samá poušť. Je to tady. Už je třetí poušť, po který půjdu. A když jsme tady, jak bychom si mohli trochu písku natěžit, protože pak určitě, když ho budeme potřebovat, tak ho mít nebudeme. Na sklo budeme potřebovat určitě nějaký písek. Tak jsme bez lopaty. Tak jdeme dál. Doufám, že nezaučím do živého písku, protože teď bez té lopaty bych byl v rici. Jak to nenačítá, to je taky hezký. Tak už vidím, jak tam někam zapluju a budu mrtev. Mrtev sežrán živým pískem. A tady jsou ty květiny, o kterých jsem mluvil. Takže já něco musím vyhodit. Tohle vyhodím. Ty dveře vyhodím. Tohle vyhodím. Ne, já to vyhodím, všechno to naberu zpátky. Bože můj. To se taky bude hodit. To vemem tudy. No, tenhle ten díl je opět zase nezáživnej, ale je to prostě začátek Minecraftu a začátky jsou většinou nezáživný. Nebo někoho baví kopat, někoho baví prozkoumávat, já se vždycky rád rychle zabydlím. A pak teprve chodím zkoumat. Ale tady koukám, je to samá poušť. A nějaký hezký místo k zabydlení tady nevidím. Asi se najíme trošku. Ježíš, já chci něco hezkýho, zeleného. Máme to začíná být zelený, tak tam vlezem. Mrknu tam, co tam je. A asi bych to pro dnešek ukončil. Já si když tak najdu nějaký místo na zabydlení. A vlastně a z toho bych natočil další díl. Takže tam jenom takhle běhnu. No to moc zelený není, nebo je to zelená, taková ta hnědozelená, to ošklivá. Byly slepice dvě v jednom. Kdyby tohle to bylo zelený, světle zelený, tak bych se tady zabydlel. Protože písek, voda, co víc si přát. Prasata. Stromy tady jsou. Tak se to nechce načítat, to je hrozný. To je hrozný. Zase voda.
Je creeper. Asi v podzemí. Dýně. Kytičky. Písek zase. Tamhle kráva s českou na hlavě. Tak já bych to pro ten dnešní díl ukončil. Říkám, až najdu nějaký místo, kde se zabydlím, tak já se ozvu a natočím další díl, jak se zabydluju. Tohle to je takový nezáživný, já ani pořádně nevím, co mluvit. Zlobí mi tady ještě dítě do toho, řve tady, tak se mějte. Pokud se vám dnešní díl líbil, tak dejte like, pokud ne, tak ho dejte taky. Pokud nemáte odběr, tak si vemte odběr, budu za to velice rád. Budu rád i za každý koment. No a zase se těším s váma zase někdy na viděnou, naslyšenou. Čau.